Ahoj všichni, opět je tu RobíšStrona, vítám vás u dalšího tutoriálu návodu, jak hrát Age of Empires 2. Spousta z vás mě zná a ví, že nejsem zas tak dobrý hráč, že mám sotva 1200 elo, teď už mám skoro 1300 actually. Každopádně to, co dneska budu ukazovat, je pro úplně všechny a je to relevantní napříč celým širokým spektrem v multiplayeru Age of Empires 2, ať už máte jakýkoliv elo, jestli začínáte nebo hrajete dlouho, tak tohle video by pro vás mohlo být zajímavý, protože Scout Rush na 19 vesničanech je naprostá meta, ať už hrajete jakkoliv. Pokud jste začátečník, tak si určitě z mýho videa můžete spoustu vzít, budu se snažit co nejjednodušejc a nejpochopitelnějc snad vysvětlit, jak se naučit váš podle mě první build order, který by vás měl zajímat, protože je fakt jednoduchý a extrémně silný. Ale i ty lepší z vás můžou samozřejmě se na tohle video kouknout a pak do komentářů napsat: hej, děláš to blbě, já vím, jak to dělat líp. Když to napíšete slušně, tak vám na to možná i odpovím. Dobrý, jdeme na to. Hele, single player, budeme to zkoušet jako vždycky ve skirmiši proti AI, protože tam je nejméně věcí, které se můžou pokazit. Budeme to hrát proti standard AI, nebudeme to nějak hrotit. Ohledně volby civilizace, můžete samozřejmě to hrát s jakoukoliv civkou, která má koně. To znamená s čímkoliv, kromě Aztéků a Májů. Jsou tady civky, které mají mnohem silnější koně, anebo mají jiný ekonomický bonusy, které v téhle strategii jsou velká výhoda. Takže pokud budete hrát třeba Maďary, Litevce, Franky, Turky, Mongoly, Huny, máte tady fakt jako spoustu možností, jak získat nějaký bonus do toho early gameu. Já to budu ukazovat na Byzantins, protože vám chci ukázat, že to funguje s jakoukoliv civkou. Samozřejmě to je trošku náročnější a nemůžete si třeba tolik vyskakovat, musíte být preciznější, ale proto to chci ukazovat na téhle civce. Jinak je to dobrý trénink pro mě a druhak je to podle mě nejlepší pro vás, pokud se to chcete fakt co nejlíp naučit a mít co nejkonzistentnější výsledky v tom smyslu, že když to 50krát zahrajete dobře za ty Byzantines, tak v momentě, kdy to začnete hrát třeba za ty Maďary nebo Litevce, tak budete už jenom o tolik lepší, nebo jako jenom o to lepší a budete mít výhodu a budete prostě silnější. Rád bych taky řekl, než začneme hrát, to, že ten build order není jako, že teď jako jedu build order a to je všechno, co mě zajímá. Naopak ten build order je jenom výchozí pozice, která je od toho, aby vám to usnadnilo ten Dark Age, abyste třeba prvních 10 až 15 minut hry jeli na automat a mohli se víc soustředit na to, co se v té hře skutečně děje, co dělá váš oponent, abyste na to reagovali, samozřejmě v závislosti na tom, jakou máte mapu, jakou má on civku a tak dále. Jo, takže berte to s troškou rezervy, samozřejmě na internetu si můžete najít spousty různých build orderů a dalších videí a uvidíte spoustu lidí to hrát třeba trošku jinak s nějakýma odchylkama, ale myslím si, že ten základ, který teď budu ukazovat, je nosnej a myslím, že ho budu i ukazovat docela dobře, takže se nebojte to hrát podle mě. Jdeme na to. Začátek hry úplně standardně, a to vždycky občas takhle pauznu. Dva vesničani staví jeden dům, třetí vesničan staví další dům a hned v tisíčku namačkáme nějakýho vesničana. Bum, dělám vidly, jeden dům, druhý dům a hned chci poslat pod TC jednu ovci, nebo v tomhle případě je to prase, můžou to být samozřejmě kozy a tak dále. A náš scout, kterýho jsem si hodil na jedničku, na shortcut, hned bude jezdit okolo a bude se snažit najít všechno, co potřebujeme. Jakmile nám vylezou vidle a uvolní se tady ty z těch domů, tak sbírají jídlo tady z toho prasete. Další dva vesničany, tak aby dohromady jich tam bylo 6, posíláme hned na to jídlo pod tisíčkem. Pokud už máte vyšší APM a stíháte to, tak samozřejmě si můžete pomáhat těma ovcema, já to nebudu dělat. A můžete si těma ovcema ještě skautovat. K tomu chceme najít především divoký prasata, ty už jsme našli, jedno, druhý. A chceme najít nějakou dobrou treeline, aby jsme věděli, kam posílat vesničany na dřevo, což vypadá, že asi budu muset buď dozadu, nebo tady dopředu, nevypadá to, že se mi vygenerovali moc pěkně. Tak, máme 6 na jídle a další vesničany já je teda budu muset poslat asi dopředu. Záleží, jak se vám ty treeliny udělají, ale ne vždycky je to dokonalý. A tohle to zrovna není úplně easy, ale nějak to zmáknem, takže další 3 vesničany pošleme na dřevo. Lumberkem hodíme ideálně někam do prostředka té treeliny, tohle je fakt úplně to nejhorší. Treelina ještě na kopci, dobrý, dáme to tady, není to moc dobrý, ale dáme to sem, další treelina potenciálně by byla tady u těch berries možná. Tak, kromě těch divokých prasat chceme ještě našim scoutem najít další ovce, který by měly být dohromady 4, já zatím nemám ani jednu. Takže doufám, že se brzo někde vyloupnou. Protože by nám to jinak ten build order mohl trošku narušit, ale i to se může stát ve hře, takže s tím prostě půjdeme dál. Tak, 10. vesničan, který půjde ven, půjde pro to divoký prase. Půjdeme si první tady proto, tady máme dvě prasata, které jsme našli své, nebo ovce. Nechcete. A teď další vesničan, to bude 11. Toho pošleme k těm berries. Jo, ale zatím se postaráme o to, aby tahle ta vesničanka bezpečně lurnula toho divočáka pod tisíčko. Tak, je na cestě. A ten vesničan, který nám vyleze teď ven, tak postaví dům. Tak, v kterou se zabijeme prase, důležitý, aby nám tady nechcí plavidla, aby jsme ho pokud možno zabilo pod tisíčkem, co se nám úplně nepovedlo, ale nevadí. Našli jsme tady další dvě. Našli jsme tady další dvě ovce, takže náš scout už teď našel víceméně všechno, co je potřeba. Tady ten tady dělá nevím co. Dobrý. Tak, potřebujeme 100 dřeva, aby jsme postavili mil. Takže ho tady uděláme. Ohledně pozice milu na berries se samozřejmě vedou vášnivé debaty, a ho dávám většinou takhle spíš trošku na roh, protože se ho snažím mít co nejblíž k TC, abych ho případně mohl líp bránit. Ty farmy. A tady chceme mít 3 na berries, teď bych to jenom rád na chvilku pauznul. 3 na berries, 3 na dřevě a 7 momentálně na mase pod tisíčkem. Jak jsem říkal, tak tenhle ten build order je jednoduchý v tom smyslu, že si nemusíte moc pamatovat. Víceméně to, co jsem teď rozhodil, je všechno. Protože všichni další vesničani jdou už jenom na jídlo pod tisíčkem, ať už je to divoký prase, anebo ovce, koza, cokoliv co máte. Až nám bude docházet jídlo tady na těm divokým praseti, což bude někde na 150, takže už každou chvíli. Tak si vezmeme tady zdravou vidli, která má plný HPčka a má 2 nohy, obě ideálně. A pošleme jí nebo ho lurnout další prase. A všechny další vidle teda dáváme na jídlo pod tisíčkem. Můžeme ho dávat jak na divočáka, tak na ty ovce. Je to celkem jedno, samozřejmě z toho divočáka se sbírá nejrychleji, ale je důležité, aby jsme hlavně sbírali a hlavně, aby jsme produkovali vidle non-stop. Takže můžeme, rád bych řekl ještě jednu věc. Jelikož tahle strategie je hodně agresivní, rychlá, tak tady hodně záleží na té preciznosti. A v momentě, kdy to všechno není úplně přesně, jak by mělo, není to úplně optimální, což se jako může stát i lepším hráčům, než jsem já, tak v tom případě musíte třeba force dropnout vesničané jídlo. To znamená, že vlastně vesničani, který oni to vždycky odevzdají, až když mají plný baťůžek, vy ale můžete takhle všechny označit, zmáčknout na tisíčko a zpátky na to divoký prase, oni to odevzdají a pokračují v tom sběru. Tak, tady máme mít 3 na tom, tady se mi něco stalo, dobrý. Zabijeme tady dalšího divočáka. Ideálně, tady trošku dál, dobrý. A teď teda další 4 vesničany ještě potřebujeme na jídlo. Náš scout už našel všechno, co je třeba, takže jdeme hrát oponenta, protože to potřebujeme. Potřebujeme vědět, kam vlastně útočit. Ty vesničany pod tím tisíčkem můžeme klidně trošku rozdělit, takže nemusí všichni sbírat jenom z divočáka, může to být tak jako půl na půl, něco prostě na té ovci, koze, cokoliv. Něco na tom. Prostě, aby se vám tady moc netloukli a hlavně odezdávali a to fungovalo tak, abyste mohli pořád produkovat. Samozřejmě, když vesničani chodí a přesouváte, tak to stojí nějaký čas a to už je pak lepší to nechat třeba na té koze, než tady honit nějaký optimální prostě rozložení na těch parasatech. Tak, máme oponenta a když už vidíme tady nepřátelský vesničany, tak bych rád řekl jednu velice důležitou věc, která je důležitá při skautrašování, kterou musíte vědět. Když jste v Dark Age, tak můžete tím scoutem už nějak začít otravovat nepřítele. Můžete mu dokonce i zabít vesničana. Řeknu vám, jak hned po tom, co skočíme Feudal Age. Teď budeme mít 19 vesničanů. Jak uděláme 19. vesničana, začínáme dělat loom. A ten se zrovna týká toho, o čem chci mluvit. Loom je technologie, která přidává vesničanům 15 HP a přidává jim armor, jak můžete vidět vlevo dole tady. Vy můžete poznat, jestli nepřátelský vesničani mají nebo nemají loom, a to je pro vás docela důležitý. Samozřejmě v závislosti na tom, jak moc chcete brzo začít otravovat. Ale teď si teda nejdřív uděláme ten loom. Mám ho ve frontě. A teď vlastně jenom čekám, až se udělá. A ve chvíli, kdy mám 500 jídla, tak půjdu Feudal Age. Teď tady ty vesničani odevzdají, bum, mám 500. Jsme na cestě do Feudal Age, jo? Je to tady ve frontě. Po cestě do Feudal Age musíme poštelovat pár věcí, aby nám to vycházelo. Důležitý je to, že potřebujeme udělat teď druhou treelineu. Samozřejmě se můžete obejít i bez ní, ale silně doporučuji udělat. Vezmeme si tady 7 vesničanů pod tím tisíčkem a pošleme je postavit další lumbercamp tady. Bum, je tam. Ty vesničani, kteří jsou tady navíc, tak ty můžou pořád sbírat jídlo. Jo, to je v pořádku, prostě sbíráme dál z těch zvířat. No a co jsem chtěl říct s tím loomem je, že musíte chápat, jak fungují skauti. A to vám ukážu tak. Tady máme nějaký nepřátelský vidle. Vy když si kliknete na nepřátelskou vidli, tak se můžete podívat, jestli má 25 HP, anebo těch 40, který má, když má lům. Když jste, pamatujte si jednoduché pravidlo. Když vesničan nemá lům, tak ho zabijete scoutem i v Dark Age 1v1. Pokud těch vesničanů víc, tak se do toho nepouštíte. V momentě, kdy ten vesničan už má lům, tak ho v Dark Age nezabijete scoutem. V momentě, kdy skočíte do Feudal Age, tak všichni skauti ve hře dostávají automaticky bonus plus 2 atak, nějakou rychlost jakoby naježdění a vidí trošku dál. Takže ve Feudal Age vy už 1v1 můžete zabít s plným HPčkem samozřejmě tu vidli. Ale to spíš říkám jako pro ty z vás, co si chtějí hrát trošku ještě agresivnější hru, jo. Můžete zkusit prostě zabít nějaký vidle už v tom Dark Age. Tak a teď potřebujeme udělat další dům. Uděláme ho třeba tady tou vidlí. Protože samozřejmě vidíte, že máme 20 z 20, máme plnou populaci. A v tom Feudal Age musíme hned začít dělat další vesničany a potom ty skauty zkusíme tady zaotrovat tohleto vesničana. A vidíte, že do mě jdou, jo? Takže hele, 1v1 tady tu vesničanku klidně můžu fajtit, akorát to na mě mlátí z kopce, takže to nebudu pokoušet. Leda bych ji dokázal obejít z kopce já. Tak, postavíme baraks, zhruba na půl cesty, tady někde by to mělo být nejpozději. Jo, když jste 60% do Feudal Age, tak byste měli stavět baraks, protože když nemáte ve Feudal Age baraks, nemůžete udělat potom ty stable a budou vám chybět a budete pozdě s tím Scout Rushem. Tady ta vesničanka nám utíká, no to nevadí, vyhnali jsme ji ze dřeva, myslím, že to docela jako takzvaný early game harassment se vyplatil. Tak, pod tisíčkem nám teď došly ovce a všechny ty vesničany, co tady máme, tak pošleme na takzvaný straggler trees, což jsou ty stromečky tady okolo tisíčka a tyhle ty stromečky používáme jako takový, řekněme, přechodný suroviny, aby jsme mohli přejít ze stromu do farem, protože my budeme potřebovat hrozně moc jídla. A zrovna s touhletou civilizací musíme fakt dávat pozor, jak ho budeme utrácet, protože musíme dělat vesničany a potom skauty a každý skaut stojí 80 jídla. Takže my budeme chtít tady ty vesničany teď dát na dřevo, všechny další vesničany ve Feudal Age, který vylezou taky a budeme tady rozměstňovat ty farmy. Za chviličku. Tak, tím skautem jsem si tady zajezdil, vím všechno, co potřebuju a jakmile skočím Feudal Age, tak si vezmu ještě jednoho vesničana navíc. A no, trošku pozdě ty baraksy, ale nevadí, nic se neděje, beru dalšího vesničana a tady stavíme hned stables. To je priorita číslo 1, jakmile skočíme Feudal Age, chceme hned dělat stables, protože potřebujeme co nejdřív začít dělat ty jednotky, aby jsme mohli útočit na nepřítele. Ale kromě těch stables potřebujeme udělat ekonomický upgradey. A dva eco-upgradey, které jsou tady teď pro nás dostupné, jsou Horse Collar a Double-Bit X. Já si teď nemůžu dovolit dělat oba dva. Stojí to 75 dřeva a zlata a Double-Bit X stojí 150 zlata. Já si někdy, když to bude fakt optimální, tak si můžete dovolit udělat oba. Ale samozřejmě je důležité, abyste produkovali furt ty vidle a skauty. Takže jenom na tohle je třeba dát bacha, kort když budete dělat nějaký chyby. Mně se to taky nepovede vždycky, tak prostě ne vždycky si můžete dovolit ty technologie v obě dvě a je lepší udělat jenom jednu z nich a mít prostě na produkci těch skautů i těch vesničanů. Takže já momentálně si udělám jenom ten Double-Bit X a počkám, až budou skauti. Ujistím se, že mám ve frontě nějaký vesničany. Můžu začít pomalu stavět farmy. Je dobrý si s těma farmama třeba počkat na ten Horse Collar, ale zase jako ta produkce tam musí být, takže fakt záleží na tom, jak ta hra jde. Tady ta vesničanka, až to dodělá, tak klidně může stavět další dům. Tak, máme stable, děláme skauta. Jo, a teď vidíte, že já tak mám přesně 75 jídla na ten Horse Collar, takže ho teď vyzkoumám. Ale fakt jako bacha na tohle, jo? Sami to zkoušejte, experimentujte, uvidíte. Proto se hrajou právě ty civky jako Maďaři, Frankové, Litevci, protože mají výhodu, mají nějaký bonus, který jim umožní na tohle, že tohle nemusí tolik řešit, protože tam mají tu ekovýhodu. Takže já to tady teď zmáčknu, ten Horse Collar. A hned všechny vesničany, co můžu, budu dávat na ty farmy. Protože je možný, že nebudu mít teď dost jídla na ty skauty. Tak, další farma, jo, teď vlastně tím, že jsem udělal ten Horse Collar, tak nemám na další produkci těch skautů. Takže já jsem, řekněme, udělal rozhodnutí, že budu mít lepší eko, ale nebudu mít tak rychlej ten Scout Rush. Bylo by lepší se možná vyprdnout na jeden z těch upgradeů a dělat spíš ty koně teď, protože jsem Byzantinc. Tak, tady vesničani dokáceli stromy, stojíme další farmy, potřebujeme to rychle nastartovat tu produkci. A je třeba nezapomínat dělat další domy. Takže hned rychle tady jeden postavíme. Jo, já jsem totiž udělal tady chybu a nepostavil jsem ten jeden, co jsem tady měl rozdělaný. To se může stát, nevadí. Nevadí. Samozřejmě ten Scout Rush už je teď o to horší, jo. To, co jsem prostě udělal za chyby, tak mi vlastně znemožní tam být rychle. Ale to nevadí, možná je dobře, že jsem tu chybu udělal, protože to víc uvidíte právě, na co je třeba dbát. Tak. Teď už nám ta produkce se začíná rozjíždět trošku. Máme vesničana. Přidáváme. Pořád dál. Tím svým koněm. Tak, nepřítel už je ve Feudal Age. Já už jsem mohl klidně rašovat, kdyby ještě jsem měl toho jednoho koně. Je dobrý se většinou počkat na 3. Můžete, pokud se na to cítíte, můžete hned tím jedním koněm a tím dalším a dalším tam rovnou je posílat a rovnou útočit. Jelikož to vysvětluju, tak to prostě nedělám úplně optimálně, takže to jako nehrotím. Ale můžete. Tak, říkám jenom jedno číslo k zapamatování, 16 farem pod tisíčkem. 16 farem pod tisíčkem je tak akorát na to, co se tady snažíme dělat. Tak, máme skauty venku, jdeme vpřed. A teď, jediný na co se soustředíme, aby jsme non-stop přidávali vesničany. Když rašujeme, když útočíme, pořád děláme vidle, jo? Žádný jakože útočím, tak se nemusím starat o to, co je doma. Můžete zabíjet, nebo takhle, můžete si dovolit neudělat vesničany jenom v případě, že jich zabijete víc, než jste jich zapomněli udělat. Což znamená, že samozřejmě musí taky přidávat občas ty domy a tak dále, zase jsem na to zapomněl. Ale to je v pořádku, protože já vím, že teď už si vezmu, co potřebuju. Primární surovina, na kterou já chci útočit, je pravděpodobně zlato, protože to je to, co můj nepřítel může využít k tomu, aby dělal buď lučišníky, anebo šel do Castle Age. Pokud budete mít hodně jídla a ten Scout Rush se vám bude dobře dařit, můžete si dovolit i třeba přidat dalšího koně. Takhle když útočíte, tak vy můžete toho vesničany blokovat, teď pod to CTC už nepůjdeme. A když máte 16 na jídle, tak si můžete dovolit už začít těžit zlato. Na to zlato chcete dát třeba 3 vesničany, pokud máte 16 na těch farmách. Mám teď 15, takže ještě jednoho vesničana tady dám. Postavíme si další dům, než se houzneme. A ještě jeden. Tak a jedeme. No a teď by se vlastně dalo říct, že hotovo. Scout Rush se povedl v této situaci, ve které jsem ve velké výhodě. A je to dobrý začátek hry. Pak samozřejmě ta hra se odvíjí podle toho, jak se vám dobře daří Scout Rushovat, kolik těch vesničanů jste zabili, kolik jste těch scoutů ztratili a samozřejmě hlavně taky jako jak hraje ten váš oponent a jak reaguje na to, co vy děláte, protože on bude útočit třeba, jo? On bude mít doma nějaké jednotky, začne dělat spearmeny, začne dělat lučišníky. Je možné, že se u vás doma objeví nějaká pěchota, že vás bude drašovat, že bude mít emáčka. Ale to je jedno, to už je téma pro jiný video a na jinou dobu. Já vám ještě teď jenom ukážu prostě, jak těma koněma se dá tady útočit. Jo, tady vidím třeba jednoho vesničana, tak to na něj pošlu. Je docela dobrý si vzít jednoho toho skauta a takhle blokovat cestu toho vesničana, který utíká. To je taková docela dobrá finta, která vám pomůže toho vesničana zabít dřív, než uteče do tisíčka. No a teď mám už docela hodně teda na tom zlatě, takže si tady přehodím zpátky na farmy. A potřebuju 800 a 200 zlata. A budovy, který jsem neudělal. Takže teď ještě vezmu vesničany a postavím buď blacksmith nebo market, ideálně obojí. Mezitím pořád zabijím vesničany, jde to skvěle. Pořád dál produkuju vesničany u sebe doma. Teď už mám suroviny na Castle Age, kdybych postavil market nebo blacksmith dřív, tak už jsem tu dobu mohl jít. A mačkám Castle Age. Tak. Teď jsme na cestě do Castle Age, zabili jsme nějaký vesničany, doma jsme měli nulové ztráty a minimální prostoje. Takhle nějak by to mělo vypadat, ale věřím, že vy to dokážete zahrát ještě líp. Kdybyste měli ohledně téhle strategie nějaké otázky, tak klidně pište. Samozřejmě při tom přechodu do Castle Age by se děly další věci. Rozhodoval bych se teď, do jakých jít jednotek v tom Castle Age, bylo by třeba dělat další upgradey a ten build order rozvíjet někam dál. Já jsem chtěl udělat jenom takovýhle krátký video, jednoduchý Scout Rush, takhle můžete začít hru fakt na jakýmkoliv elu. Na nižším elu se vám s touhletou strategií bude strašně dobře dařit, když budete umět dobře mikrovat ten útok, nebudou vám zbytečně chcípat jednotky ani v útoku, ani při obraně, tak to prostě bude dobrý. A já bych pravděpodobně přecházel teď do rytířů a potom ho prostě těma rytířema dokončil, protože namasovaný rytíři už dokážou zbourat i tisíčko, ale samozřejmě můžete potom dělat nějaký obléhací stroje, beranidla, mangonely A nebo můžete hrát až do Imperial Age. Ale to už je co by kdyby a o tom Age of Empires. Vždycky se ta hra nějak vyvíjí a žádný dvě hry nejsou stejný a proto nás to tak baví. Dobrý, díky, že jste koukali na tohle video a uvidíme se na Twitch TV / RobDiesALot někdy na streamu. Čau.